čau. Já vás vítám u nového videa. Dneska jsem konečně letos poprvé vyrazil do bike parku Kálnica. Vlastně vzhledem k těm všem okolnostem jsem neměl možnost sem dřív přijet, ale ti z vás, co sledujou moje videa pravidelnějiš, tak asi víte, že to je jedno z mých nejoblíbenějších míst a nebál bych se říct skoro takovej domácí resort, i přesto, že to sem mám nějaký 4 hodiny cesty. No ale v rámci karantény místní stavitelé rozhodně nelenili a přidělali spoustu věcí, upravili některé ztratí, takže dneska se půjdeme podívat na to, co všechno novýho tady je, a musím říct, že už se nemůžu dočkat zase další den na freeridovém kole. Jdem se na to mrknout, co tady v Kálnici mají za novinky. Jdem? Já jdu první teďka. Hele, tak na rozehřátí dáme Funny Enduro. Taková jakoby line-up pro začátečníky by se dalo říct. Ale dá se tady jet mega rychle. Takže pak je to fakt zajímavý. Takovej přestřel. Tady je spoustu jako skrytých doublů. Ale chci to jet víckrát. To je fakt jako zábavný, nesklame to rozhodně. Yes. No vlastně tady ta část je stejná jak byla, ale teďka najíždíme úplně novou část. V podstatě to až dolů vlastně úplně nový. Dřív se to bych musel napojit na tu druhou trať, která se jmenuje, myslím, Pumpline Enduro. A teďka úplně nová část, ty klopenky, tak velký, pěkný. A jako tohle je super. Yes. A skáč na rovinu. A to je super trať na rozehřátí. A ten konec, ten se fakt poved. Takže dobré, jdeme na něco dalšího. Tak jdem. Tak teď pojedem SP Race, že dneska prostě samý naše oblíbený tratě. Tím vlastně není skoro nic novýho, ale tahle trať je fakt dobrá. A vlastně ten naskok je tady nový. Dobrý přepal. Jedem dál rovnou? Jo? Tady je prostě fakt docela zábavný. Ta kombinace toho, že jsou tam nějaký skoky, pak je to trošku rozbitý. Jako, fakt dobrá trať. Yes. Jeďte někdo přede mnou, jinak to nemá cenu celý. Přesně. Tak pojď, pojď. Tak teďka jedem na naší asi nejoblíbenější trať tady, Big Vito. A je to trať, na který asi nejvíc změn. Wow. Yes. Tady hnedka na začátku takovýhle hippy.
super, jo. Dobře, Ivan. Yes! Dobrá driftovačka. Oh! Yes! Ne, to tam uchodí, ty vole. Flipuj motel. Ne, pojeď, pojeď. Wow, dobrý gap. Yeah. Tady tohle to je docela hodně zajímavý, jako. Ta lávka? No. Je takový, kdo, kam až vydržíš, ne? Wow. Tady to je zase celá nová část. Libová. Suicide. Jako tohle to hodně oživilo. Yes. Tady klasický tropy. A tohle je fakt dobrý. Tohle se neomrzí. A je to tady vlastně nový. Od loňska. Yes. Yes. Uhu. Dobře. Tak to jo. Ale tohle je fakt libový. Dobře, to jste dobře udělali, hoši. Máme tu Big Airline. Big Airline. Jo, jedem? Nejeď první, tak já jsem to ještě nejel. Takže pojďme na to. Tak jedem. Tak teď Big Airlineu zkusíme a někde v půlce to mají být nějaký nový shark fin, já jsem to viděl zatím na fotkách, tak jsem na to zvědavej, protože je to docela hustý. Začátek už klasický prostě, ale to neomrzí. Jo. A tak tady je ta nová část teda. Yes. Oh. Aha, tak to jo, tak to je fakt docela hustý. Dlouhány. Já, ty jsi to měl úplně na milimetry tam. To už je vlastně stejný dojezd jako z toho SP Raceu. Prásk. Jsme tady teďka na té nové části té Big Airliny. A nejsem si úplně jistý, jestli z té helmy nebo z toho hrudníku to úplně vypadá tak, jak to vypadá v reálu. Tahle část s těma dvouma shark finama hlavně je docela velká, ale hlavně v celku technická. A tohle to už jsou věci, které nejsou úplně pro každýho. Líbí se mi, že tady v Kálnici se nebojí postavit i takovýhle věci, protože většina bikeparků se přiklání k tomu, že fakt stavějí 99% věcí pro úplný začátečníky, což samozřejmě je super, je to potřeba, ale pokud v tom resortu nebo v tom bikeparku můžete vidět všechny ty úrovně a i věci, které jsou prostě pro lidi, kteří už na tom kole trošku jezdí líp, tak si myslím, že potom to všechno začíná dávat smysl a že to může mít nějaký progres do budoucna. A tohle z toho tady v Kálnici vždycky chápali, a myslím si, že to je docela ojedinělej případ na našem, tady myslím tím, československém území. A je to jeden z důvodů, proč to tady mám tak rád. Tak jo, to už je z dnešního videa úplně všechno. Kálnice jako vždy nesklamala. A těch novinek, které tady za poslední měsíce postavili, je fakt hodně. A vlastně všechno z toho byly změny k lepšímu, takže i když jste tady třeba už byli, tak určitě doporučuji to tady vyzkoušet znovu. Fakt to stojí za to.
Tak jo, hele, my tady budeme zůstávat ještě vlastně jeden nebo dva dny, takže myslím si, že natočíme ještě nějaký další video, takže můžete se určitě těšit na víc obsahu tady Skálnice. Doufám, že vás to bavilo a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně. Čus!